musím říct, že kluci šlo na nich vidět, že už toho měli plné zuby, ale ukázali dobrý morál a dobrý charakter, oddřeli to, odmakali to a nakonec otočili ten zápas, kde jsme prohrávali. Musím říct, že Trnava velice kvalitní soupeř, hrála velice dobře. Hlavně první poločas my jsme působili špatným dojmem při takovém zahušťování prostoru, to, co po nich chci. Druhý poločas se to daleko víc zlepšilo. Musím říct, že i oproti minulým zápasům vlastně dneska jsme byli trošku dominantnější na míči, jo, což proti Slovácku nebylo, a je tam ta přípravná kombinace byla taky výborná. A říkám, pořád takové ty posuny, ale je to takové to pořád opakování matka moudrosti, že pořád na ty kluky tlačí to, co po nich chceme, a samozřejmě chápu, že dneska to doopravdy už rvali na morál, ale musíme pochválit. Máme 3 týdny na to, aby jsme to dovedli k tomu, aby jsme byli výborně připraveni na začátek, takže ukázalo mi to za ty 3 týdny, že jsme doufali, že jsme nabrali dobře fyzickou kondici, a samozřejmě ten můj záměr, který je, prostě přenes na ty hráče, a v tomhle samozřejmě jsem rád za ty 3 týdny, za to 10-denní soustředění tady. Tak teďka už budeme na bazalech, kdy samozřejmě budeme tam, a teďka ještě řeknu, ještě určitě minimálně týden, to bude mít pořád ten záměr toho, když se budeme soustředovat na to, nacvičit si různé věci a s tím záměrem kondičním. Pak zakončíme ho s AEK Ateny ten týden příští, a potom vlastně už bude 14 dní do začátku, kdy už to budeme zase směřovat všechno ke generálce. A říkám, budeme teďka potom postupně budeme samozřejmě směřovat i na standardní situace, obrané, útočné, a už to půjde víc do takové taktické fáze, už nebudeme za tolik tak aktivně trénovat, ale trénovat budeme samozřejmě. Takže věřím, že máme dost prostoru na to ještě, aby jsme se zdokonali a zlepšili a doopravdy, aby to první jarní, to první podzimní kolo, aby jsme byli výborně nachystaní, a samozřejmě to vždycky ukáže až ten mistrovský zápas. My se snažíme ještě jak kdyby jednat, jako doplnit ho vhodně, ale není to nějakým nátlakem. Víme, kde jsme se chtěli zaměřit na naši defenzivu, kdyby přišla nějaká posila. Ale zatím čekáme a uvidíme, jak se to vyvine, a podle toho samozřejmě ten kádr se bude zužovat na nějakých 20 hráčů plus 3 golmani. Takže samozřejmě někdo dostane černého Petra, ale bohužel jak to ve fotbale chodí, ale zase budeme s těma hráčima komunikovat, aby pro ně bylo lepší vývojové, aby někde hráli. Takže to ještě máme na to nějaký prostor, minimálně týden určitě, a pak se rozhodneme, co a jak.